dá fyzicky naučit, když to namixujeme červená, černá. Co se fyzicky dá naučit, když do toho chytnete a vytáhnete karty, které potřebujete. A že si je zase přeberete, že máte všechny červený. 4 červený. A tady máte, když tady jsou červený, tak tady musí být zákonitě černý. Ale to jsou fyzické vlastnosti rukou a karet. Co se hůř učí? Když viditelně, neviditelně vezmete tuhle spodní kartu. Viditelně, neviditelně vezmete tuhle spodní kartu. Takhle vytáhnete. Červená, vidíte, ne? A takhle viditelně zaměníte. Viděli jste, jak se to dělá? Jestli jste to viděli, tak vás tohle nemůže překvapit. Dobře, já to zkusím dělat teda ještě o chlopek pomalejc. Můžeš mega pomalu, prosím. Mega. No říkám, teď to zkusím pomalejc. Teď. U červené krabičky, u červené karty, je to tak, že jo? No. Takhle byste to měli moc jednoduchý, kdybyste na to viděli. Takže červený, červený. A od vás budu chtít, já něco udělám to hodně pomalu, hodně zpomaleně a vy mi řeknete, co jste viděli. A to, kolik karet a kolikrát jsem je přehodil. Jsem srozumitelný? Jo. Takže červený, ano? Černý. Tak a jdeme na to, jo? Zpomalujeme. Což tam jsou ty černý, já ti nevěřím. Jo. Ano, děkuji. Tak, zpomaluju, jo? Ty brďo, to zpomalování to mě ničí. Takže, podle vás, kolik karet a kolikrát jsem přehodil? Povídejte. No jenom padalo to jednou. Jednou a 2 karty. No. 2 karty jednou? Dvakrát jednou. Zase jsem byl rychlej. Zase jste to neviděli. Já jsem přehodil 2 karty, 2krát. Tam a zpátky. No protože kdybych přehodil, jak vy říkáte, jednou, tak tady mezi těma červenýma by zřejmě byla nějaká černá. Je to tak? Takže 1, 2, 3, 4. A tady mezi těma černýma by podle vás měla být jedna červená, když bych to přehodil jenom jednou. Ano? 1, 2, 3, 4. Takže ještě jednou. Dobře, zpomalím a ukážu to ještě jednou. Zase dávajte pozor, kolik karet, kolikrát. A ty jsi vlastně nic neudělal. Udělal, přehodil jsem 2 karty 2krát, tam a zpátky, takže se vlastně nic nestalo, správně. A teďka dávajte pozor znovu. Takže ty jsi jenom řekl, že jsi to prohodil a neprohodil jsi to přece určitě. Nebo jsem se blbě dívala. Teď to ukážu ještě pomalej, ano? Dávajte pozor, teď červený. Tak, dáváte pozor? Ano. 2 karty a 2 karty. To brždění to mě ničí. Tak, kolikrát jsem přehodil? Povídejte. 2 karty jednou. Jednou 4 karty. No. Ne, špatně, ještě jsem neslyšel správnou variantu. Tak 2 2krát. Ne, já jsem přehodil 8 karet jednou. Já jsem přehodil všechny tyhle černé karty sem a tyhle červené sem. Tady jsou jenom 4 karty. 1, 2, 3, 4 karty, je to tak? No. Podle vás jsou červený. Ne, černý. Podle mě jsem přehodil všechny černý, jsem přehodil sem, ano? Takže 1, 2, 3, 4. Tady jsou 1, 2, 3, 4, takže ta červená se stěhuje sem, protože tyhle budou z nejvyšší pravděpodobností budou 1, 2, 3, 4 červený. Takže červený se přestěhovali sem, takže vám to ukážu ještě naposledy a ještě pomalej. Tak stejně nám to ukážu to stejně, jak to bylo předtím, ne? Tak, kolik karet a kolikrát jsem přehodil? 3 karty, vlastně 6 jednou. Ne. Budeš mít to obráceně, nevím proč, ale budeš mít obráceně. Já jsem přehodil zase 8 karet jednou, zase jsem všechny ty červený přehodil sem. A tady ta Protože 1, zůstala. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A ukážeš nám to tak, aby jsme to taky mohli ukázat my doma, aby jsme aby jsme se do toho nezamotali, že? Ty jsem se udělat něco. A proč si přehazuješ tu krabičku? Kartama, jako, protože
Ta označovala, kde leží červený. Tady nebo tady ta označovala, kde jsou... To se nic nedělá. No jasně, no. Hele, a Voko je tak pomalý, nebo ty jsi tak rychle? Nebo je to kouzelník, no prostě. Vtip je v tom, že někdy kouzelník musí používat ne karty jako takové, protože s kartama kouzlí každý. Ale málo kdo kouzlí s krabičkou, protože jsou kouzla, kde prostě když nemáš krabičku, kouzlo nefunguje. Tam byla jedna karta před chvilkou. A jde o to, že vám ukážu teďka, teď mě napadlo ještě, chcete vidět nejrychlejší kartní trh na světě? No. Ale on je fakt strašně rychlý, dávajte pozor, jo? Jo, chcete ho vidět znovu? Ne, dobrý vtip, dobře. Tak jeden z nejstarších karetních triků na světě, a ten začíná přibližně stejně jako 90% karetních triků, víte jak? Vyberte si kartu. Tak, zapamatovat, podívat, zapamatovat, aby to nebylo jen na nás, kdykoliv řekněte stop. Kdykoliv mě zastavte. Stop. Takhle brzo? Nebo mám pokračovat, nebo tady? No. Tak vložte svoji kartu. Hlavně si ji pamatujte. A já nepotřebuji vědět hodnotu vaší karty. Mohl bych si to teď, tak tam dávám balíček, tam dát třeba, abych věděl, kde to mám založený. Jo, tak tam můžu dát třeba prst. Ne, já tam nedám. Protože já nepotřebuji vědět, jak hluboko je ta vaše karta, anebo jakou máte hodnotu vaší karty. Vždycky to má nějaký háček. Pokud si vaši kartu stihnu nějakým způsobem označit, abych ji našel. Dává to smysl? Aha. Tak, já si označím. Je to tajně označená karta, takže když si nevšimnete, jak je označená, bude to tím, že je to tajně označená karta. Logicky, že jo? Takže nemáte tušení, jakým způsobem jsem si označil vaši kartu, že nemáte tušení. Dobře, a pamatujete si vlastní kartu? Jo? Pamatujete? Ano. Takže vtip je v tom, že já si myslím, že tahle tajně označená karta je vaše. Sedmička. No, je to ono. Protože je modrá. No, dobře, Tuhle už jsme našli. Tuhle už jsme našli. To jsou. Tohle už jsme našli, uděláme to ještě jednou teda. Kdykoliv mě zastavte, kdykoliv mě zastavte. Stop. Zapamatujte. Aha, vidíme, no. A zase, nemusím zakládat palec, nepotřebuji. Je mi jedno, jakou má hodnotu, je mi jedno. Tak a já si zase označím. Nepodařilo se. Dobře, soudruzi vypočet jsem udělali chybu, ještě jednou. Málo jsem označil. To je vtipný teda. Ona bude pod tím, ne? Jo, pod tou 10. Ona tady fakt není. No, když jste to řekli, tak to je jediná označená karta tady na stole, tak jako... No, ty říkám, že bude pod tím linia To jedna. není možný. To je divný. To je divný, kouzelníci jsou hrozný podvodníci. Taťka třeba nemá rád karetní kouzla, protože...